Užívejte si každý den s tímto báječným žehlícím prknem s kompaktními rozměry. Je vhodné pro všechny případy, kdy nežehlíte moc často, ale chcete žehlit dobře. Kvalita tohoto prkna je špičková, proto se na něj poskytuje 10letá záruka. Toto žehlící prkno je velmi stabilní. Je vybaveno kovovým odkládacím místem na žehličku v osobitém moderním provedení, na které se vejdou všechny napařovací žehličky o standardní velikosti a které je vhodné k použití pro leváky i praváky. Žehličku lze položit na odkládací místo úhlopříčně i vodorovně. Bavlněný potah je praktický a obsahuje vrstvu z elastické pěny. Zároveň byl vyroben tak, aby zůstal vždy v napjaté poloze. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Paropropustná pracovní plocha má velikost 110 x 30 cm. Výšku lze nastavit v 7 krocích v rozmezí od 69 do 96 cm. A v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.